Velké běžkařské závody rozhoduje kromě fyzické přípravy i kvalita materiálu a ta je v Semilech opravdu na nejvyšší úrovni. Musíte taky namazat? Servisní technik potřebuji. Sehnali jsme teda voz kdo plus 30, ale no, trošku se to trhá. Zdrádná 3kilometrová trať měla velmi těžký profil. Na závodníky čekala extrémní stoupání a hrozily velmi nebezpečné sjezdy. Tady jde o putovní pohár a to je obrovská čest, když to člověk vyhraje. Jde to bezvadně, akorát ta zima, no, že mrznem trošku. Závodníky, kteří přeci jen čekali větší zimu, tedy alespoň podle kulichů, rukavic a oteplováků, teplo velmi unavovalo. Trochu pomohly povinné občerstvovací stanice. Mimochodem povolen byl buď grog nebo svařené víno. Teď jsme teda museli maličko zvolnit, protože v tomhle počasí se to nedá. Až pod cílový kopec se přihnal celý balík závodníků pohromadě. Tento horal s 18 na hrudi, ale nakonec své soupeře o délku svých lyží udolal.